Tak, další měsíc uplynul a třeba zjistit, jak jste postoupili. Začneme jednoduše. Kolik je 1 plus 1? 1000. Modrá. 11. 2. Výborně, jak jste na to přišel? Já ruský jaderný fyzik. Ano, na co jsem se neptal. Já sečetl 1000 a modrou viděl 11, výsledek 2. Aha, zase špatný postup. Uvidíme se zase za měsíc. Já už to tady nevydržím. Musíme se odsud nějak dostat pryč. Ale jak to chceš provést? Jednoduše, použijeme hlavu a prorazíme se mnou dveře. Ale nezapomeňte, že ty dveře jsou blbůvzdorné. Neklesejme na mysli, soudruzi. Tady v Čechách já možná psychopat, ovšem matičce Ruzi a jaderný fyzik. Já mít bomb. Jo, bomba. Použijeme ji, abychom se dostali ven. Cesta ven, soudruzi. A dobře, já jdu. Svoboda. Tady jsou nějaké nohy. Pozor. Co tu děláte v noci, v nočních košilích na vojenském areálu? Zdráme. Buď ticha. Jo, buď tichá. Takže se na mě ještě drzí. 20 koleček kolem celého areálu a jedu. Neviděl jste tu mé chovance? Ne, neviděl. O, americká svíčka s italským nápisem. Dynamite, zapalíme si na cestu. Zahoď to, okamžitě to zahoď. Amuniční sklad hájí. Omlouvám se, v Rusku to byl vědec, tady je to blbec.